Kamkoliv půjdeš, půjdu. Kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvůj lid bude mým lidem a tvůj osud bude mým osudem. Protože vaše cesta k nám byla dobrovolná, táže se vás, pane Václave Novotný, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou slečnou Kristýnou Havlovou. Ano. A táže se vás, slečno Kristýna Havlová, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným panem Václavem Novotným. Ano. Protože jste splnili všechny požadavky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji ho za pravoplatně zrušený. Running the right way.